Ahoj, dneska si uděláme takhle krásnou kuličku a začneme tím, že si uděláme obyčejný nebo peklo ráj. Nevím, jestli na to vidíte. Nebo peklo ráj, jo. Tak, kdo prostě neví, jak ho dělá, tak ať se dívá. Použiju na to žlutou barvu. Tak, přeložím se na půl, takto, tak, tím pádem ještě na čtvereček, počkat, tak vám všechno povědět, tohle na čtvereček, teď to rozložíme, máme to na čtvereček a máme tady takovýhle čárky, tak, ty čárky si takhle vždycky přihneme k sobě, ty stranní kraje k sobě a všechny 4 strany. Takto a vznikne nám z toho menší kostička. Tak, máme to. Jakoby takovou obálku, jo? Obrátíme. Tak. A k dalšímu přejímáme. Prostě obyčejný nebo peklo ráj. Jo, a zapomněla jsem, že budeme potřebovat izolepu, nůžky, nějaký barevný papíry, tužku a pravítko. A tady ta jedna kostička měří 8 na 8, jo? Takže 8. Jo? Tak, mám takhle to. Tak si ji otočím a vidím takovýhle také takhle přehnu. Mám z toho takhle. Tak přehnu, takto, a vrátím to zpátky a strčím, teď už mi zbývá jenom tam strčit prsty, tak, a rozložit si to. Mám obyčejný, takhle to vypadá ze spoda. Z toho se skládá tady taková kulička. Je velmi hezká a teď si udělám 4 tady ty nebo peklo ráje, jo? Pak se uvidí, co dá. 4. Tak, mám tu teda ty 4 nebo peklo ráje, tak bych to řekla. Tak se je otočím vzhůru nohama, tím pádem takto, všechny 4 a slepím je takhle ke straně, tím pádem takhle, izolepou, stačí malinkým kousíčkem, prostě takhle a jsou jakoby 2 v sobě, jo, takhle, tak, slepím ještě takhle, tý žlutý, tak, a ještě stranou k tý šedý, takhle, jo, pak tam přilepím k šedý ještě tu, nebo aby to bylo zajímavější, tak růžový, šedou,
A poslední zase takhle k sobě. Tak. Je to jejda. Tak. A přilépe. Teď pak nevím, jestli to uvidíte. Aby byly 4 takhle v sobě, jo. Tak. Teď si slepem tady ty 2 strany. Ono se nám to jako přehne. Tak. Tady ty 2 strany. Tak. A pak tady ty 2. Tak. A pak nakonec šlápnu. Pak nakonec to ještě přelepím, pardon. Jaj. Pak ještě nakonec to přelepím takhle. Tak. A mám kuličku. Je to stejný. Vedlo se mi to. Tak teď vám to ukážu, co snad už to vidíte. Takhle jedna kulička a tady je druhá. Tak můžeme je mít zvlášť takhle, anebo se pak nějak takhle slepit ještě dohromady, aby to byla takováhle prostě koule. Budu spíš na další díle vyrábění.